je tady zas. Poslušně hlásím, že jsem opět zde. Ježíš Maria, už je zase tady. Proto to. No tak jsem tady. Kde jsi byl? Zdravím vás, snad se za ty roky známe. Pokud ne, tak si poslechněte, co tady máme. Pokud vám to sedlo do noty, jste tady správně. A jestli ne, tak běžte dál, s tím nic nenaděláme. Dnes zde máte kolabo dvou zemí v každý sloce. Víte z Portugalska a sloky v českém jazyce. K tomu taky DJs a jiskreče na gramce. Pro všechny, co rádi zvednou ruce. Já jsem ten MC, který ho můžete slyšet. Věřte, že když jsem na majku, tak nebudu nikdy tiše. To si pište, že dorazím k vám klidně i příště. V žilách mi proudí hybop, jsem tím nasáklý jak chlíště. A víš, že je to jedna z věcí, která tvoří moje já, který přináší vám tohle horký zboží. Když mi dáme rap, vy feedback, co celý klub zboří, pak to bude boží do posledního jointu, co zhoří. Takže díky všem, co tohle podpoří, taky jedno velký díky těm, kteří ve mně věří. Bez podpory by to totiž bylo celý stěží. Pořád nejsem jeden z těch, co s ostatníma soupeří. Hledím si svýho a dělám si to svý. A vážně neřeším, jak se tváří ostatní. Hledím si svýho a dělám si to svý. Dnes neria Fabric Beats, tak jak vám to zní. To, čeho jste se dopustil, svědčí o tom, že máte všech pět pohromadě. Já už teď musím běžet, protože mi za hodinu jede co? Protože ti za hodinu jede vlak, vole. Protože mi za hodinu jede vlak.